Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Moje jméno je Petr Kuklík, já jsem skutečně z fakulty stavební ČVUT dneska půlkou a půlkou jsem z Univerzitního centra energeticky efektivních budov, což je nová instituce ČVUT, která vznikla tedy z evropských fondů a měla by se věnovat cíleně právě problematice energeticky efektivních budov. Zde mám na starosti tu větev materiálů a konstrukcí. Já jsem si tu přednášku rozdělil do několika částí, takový lehký úvod, jaké jsou současné trendy v používání dřeva, jaké jsou vlastně jeho ekologické a energetické přednosti, potom klíčové otázky realizace dřevostaveb, no a také několik slov k exportu. Jak tady byl pan prezident, tak já jsem se zúčastnil toho rojení stavebnictví, kde tedy se velmi bije na to, na poplach, aby jsme se soustředili na ten export a tím pádem teda vlastně ta česká produkce objemově teda narostla. No a nakonec takový ten klasický závěr. Když tedy bychom měli začít o tom dřevu, tak málo kdo si uvědomuje, že se dřevem na území dnešní České republiky jsme spjati velice dlouho. Ti pralidé nežili tak úplně v těch jeskyních, ale vidíte, že už těch 120 tisíc let před naším letopočtem žili v chýších, které měly kruhový půdorys, byly tu vytvořeny ty dřevěné kostry a jako obvodové pláště používali propletené větve, listí, případně to omazali hlínou. Potom těch 40 tisíc let před naším letopočtem až 10 tisíc let, tak se stavěly už takové jako zase dokonalejší konstrukční systémy, půdorys byl eliptický, no a jako plášťování byly používány kůže. A takové už první sofistikovanější domy u nás už byly 6,5 tisíce let před naším letopočtem. Zaznamenáváte to, když v televizi vždycky ukazují, že se někde staví nějaký nový viladům, no a když prostě hrábnou do země, tak pak s hrůzou se zjistí, že jo, pro ty, co to staví, že to tak jednoduchý není. No a naposledy v ulici Vietnamské v Podbabě se našel takovýto dům 6,5 tisíce let před naším letopočtem starý. Ty pozůstatky jsou často konzervovány požárem, protože oni tam měli otevřená ohniště, takže když to dřevo ohořelo, tak potom ho tedy broučci a ty houby nerozložili. Když tady se podíváte i na to, že oni mysleli staticky, tak těch 6,5 tisíce let před naším letopočtem půdorys byl obdélníkový. Oni, ty domy byly poměrně velké, 5,5 až 7 metrů široké, 20 až 45 metrů dlouhé, no a stavěli je na takových řádově 20 let. Tam dole vidíme vlastně pozůstatky po těch domech z Bělan u Kutné hory, kdy jak tam jsou ty velké jámy, tak to vlastně vytěžili zeminu a když měli ty stěny, ty pláště tedy propletené větvemi, tak to potom tou hlínou omazali a do těch děr potom dávali odpad. Takže asi v létě to tak jako ideální tam nebylo. No a protože začali vnímat, že také jako působí vnější zatížení, že vítr, tak potom už 3000 let před naším letopočtem používali půdorysy lichobížníkové, aby do směru těch větrů se ten objekt zužoval a tím pádem lépe vlastně odolával těm účinkům větru. I když samozřejmě vystužovat to nějak více zavětrováním ještě neuměli. A když se podíváte, jak byly koncipovány vlastně ty střechy, tak to jsou podobně jako střechy současné, nějaké ty pozednice, středové vaznice, vrcholové, no a napříč krokve. Mezi takovým tím 15., 16. a 19. stoletím se vytvořila lidová architektura na území dnešní Evropy, kde vidíte potom, jak byly kde které domy, takže v těch přímořských státech to byly ty hrázděné stavby a u nás to v té západní části republiky byly hrázděnky, v té části středové to byly roubenky, no ale dole třeba na tom obrázku vidíte tu střechu a na ní ty ďupky, což jsou kameny a je
je to takzvaný alpský dům. Takže my jsme vždycky, jako Česká republika dnešní, že jo, jsme byli územím, kde se střetávaly ty stavební kultury prostě z jednotlivých těch směrů kolem nás. Jinak samozřejmě dřevostavby, jako každé jiné stavby, vyžadují údržbu. Takže když z nějakého důvodu je nám ta stavba milá a děláme tu údržbu, tak může být poměrně dosti stará, ale třeba i na tomto rodném domě Josefa Jungmana vidíte, jak je stavěn velmi tedy tak, jak má to být. To znamená oddilatován od země, aby i ta odstříkající voda nezvlhčovala to dřevo, jak ta fasáda štítová je uskočená, aby voda stále stékala dolů, protože ta je nepřítelem toho dřeva a jeho možné degradace. Ty hrázněné konstrukce na našem území, ty doznaly jedno z nejkrásnějších propracování v Evropě, kdy vlastně víte asi, že vznikly ve 13. století na Rýně. Důvod byl velice jednoduchý, jak ty přímořské státy stavěly o 106 tedy lodě a vzájemně si je ničili, že jo, tak stále bylo potřeba dřevo, až si ho dokonale vytěžili. No a pak už odroubenek se muselo přejít na něco sofistikovanějšího a to byly ty konstrukce hrázděné, kde taková spotřeba toho dřeva už není. No a někdy se nám podařilo, to je tady to Klemoncovsko, že vlastně do fasády, do toho pláště té spořitelny je zakomponována ta stará vícepodlažní roubenka, která zase se vyznačuje tím, že je provedena opravdu tak, aby se na té fasádě ta voda nezdržovala. No a tady jenom jsem si připravil takový graf použití dřeva v porovnání s ostatními materiály, tak vidíte, že za ta staletí prostě to mělo různé vlny. Dneska svým způsobem ty dřevostavby jsou na vzestupu. Důvod je velice praktický, že dřevo roste, růst musí, abychom měli kyslík, který vlastně stromy produkují. No a tím pádem teda vzniká počase nerudovský problém, kam s tím dřevem, když vlastně ty stromy už tedy dorostou toho dospěláckého vzrůstu. No a musíme se připravit na to, že to dřevo budeme různými způsoby zpracovávat. My se teď maximálně snažíme řešit takové techniky, které vlastně odstraní tomu dřevu ty necnosti. To znamená zápalnost, hořlavost, biologickou degradaci, takže se zkouší různé povlaky i na bázi tedy nanotechnologií. Už také provádíme zvláštní techniky zase, které by byly velmi šetrné vůči lidem, to znamená svařování dřeva, kdy vlastně se využívá termoplasticity ligninu, no a prvky dřevěné se dají k sobě, vyvodí se příslušný tlak, vysokorychlostní tření, no a ty dřevěné prvky se do sebe zapečou, ale ještě nehoří. No a jaké jsou ty současné trendy? Budovy spotřebovávají velice hodně energie. Prakticky 40%, doprava asi 32% a průmysl asi 28%. Takže všichni vidí, že musíme prostě tu spotřebu energií v budovách snížit. Tomu plácají i ty energetické tedy koncerny, protože tomu průmyslu tu energii mohou prodat lépe než tomu jednotlivci, který má omezené možnosti. No a k takovému určitému, dá se říct, rozuzlení se odhodlali ve Spojeném království, to jsou ty grafy dole, kdy oni si naprosto udělali analýzu, jaký je celkový zájem trhu o vícepodlažní budovy na všech tedy materiálových bázích. No a pak si udělali doplňkový průzkum současně, jaký je potenciální zájem trhu o vícepodlažní budovy ze dřeva. No a tady je překvapující, že vyšlo, že tedy 3 podlaží ze 45% z dřeva, 4 podlaží z 33% a pak to samozřejmě klesá. No a co je na tom nejzajímavější, že když ten průzkum udělali, oni potom dostali velký grant ministerského předsedy, aby se k tomu realizoval výzkum, ten se realizoval v Cardingtonu, v halách po vzducholodích, po těch cepelínech, že jo, aby opravdu vedle sebe se prozkoumaly cnosti a necnosti všech konstrukčních systémů ze dřeva, z betonu a z oceli. No a zajímavé je, že oni opravdu ten graf, co vidíte,
tak ho naplňují. Dneska v Anglii a ve Walesu je z 25% bytová výstavba na bázi dřeva a ve Skotsku je to až 75%. No a jaké se používají konstrukční systémy dnes nejvíce? Je to ten lehký skelet, to znamená systém, který byl vyvinut Evropany ve Spojených státech. První, co se postavilo, byl kostel v San Francisku. Ty sloupečky jsou od sebe 625 mm, že jo? Protože desky jsou 1250. Samozřejmě, když někdo vidí ten obnažený konstrukční systém, co by požárník, tak nejásá. Pak máme těžké skelety, ty už jsou z požárního hlediska vzdorovitější podstatně. No a hodně se teď líbí masivní deskové konstrukce, které jsou s křížem vrstveného dřeva, které možná znáte pod označením CLT nebo KLH. No a jaký je rozdíl vlastně, pokud se týče té výstavby na bázi toho lehkého konstrukčního systému a toho masivního konstrukčního systému? Rozdíl je v tom, že třeba tepelně izolační materiály my u toho lehkého systému vkládáme mezi ty nosné konstrukční prvky, no a u té masivní konstrukce to vkládáme, když je potřeba, před ten tedy nosný konstrukční prvek, který je z toho vícevrstvého dřeva. No a tady je příklad z toho Spojeného království, kde tedy vidíte, jaké ty domy ze dřeva staví. To znamená, v řadě případů, když se na ty obrázky podíváte, tak byste ani nechtěli věřit, že ty konstrukce jsou ze dřeva, protože ty fasády tomu vůbec tedy tak nějak nenapovídají. No, Německo je takové skromnější, že jo, vždycky bylo takové pragmatičtější, ale dole ten obrázek, to je Mannheim, kde tedy konstrukce není ze dřeva, ale obvodový plášť už na bázi dřeva je. No a Rakousko toto dovádí do takové určité dokonalosti, to využívání dřeva, kde vidíte tady vícepodlažní budovy ve Vídni. Oni staví dneska asi tak ročně 20 000 obecních bytů ve Vídni a valná část z nich je tedy ze dřeva, kdy na tom obrázku vlastně vlevo, dole, vidíte vlastně výstavbu, kde jsou první podlaží v železovém betonu, železobetonová jádra, kde jsou umístěna schodiště, výtahy a všechno další už je vlastně z toho křížem vrstveného dřeva a ta výstavba jde nesmírně rychle. V řadě případů Rakušané používají potom ty obvodové pláště na bázi dřeva, co to znamená vlastní nosní konstrukční systém, sloupy, prostě stropy, to je v železovém betonu, ale obvodový plášť je ve dřevu. A to se ukazuje, že by mohlo být do budoucna velmi tedy nosným způsobem výstavby. No a když oni to dělají, tak se trošku vracíme zase zpátky, tak tady v interiéru je použita hlína, která vlastně je nanesena na ty stěny. Důvod je ten, aby vlastně pojímala vlhkost vzduchu a zase v suchých dnech tu vlhkost vlastně vyzařovala. Takže my jaksi i bereme teď čím dál víc v úvahu to mikroklima v tom objektu, tu správnou vlhkost a teplotu vzduchu. No a co teda hodně teď Rakušané dělají, to je dodatečné zateplování budov. My to děláme tím polystyrénem a bereme to, že to je tak jako dobrý, že jo? Ale oni jdou dál, že vlastně používají celé takové systémy deskové, které mají v sobě zabudovány i solární panely a přilípnou to vlastně k tomu stávajícímu systému. Často tam i třeba něco ještě z toho železového betonu vyříznou, aby třeba bylo tam lepší prosvětlení. No a tady to vidíte v realizaci, jak vlastně ten dodatečný zateplovací plášť, jak se dá provést. Když je to v tom dřevu, tak dřevo má tu výhodu, že není tak těžké. No a Švýcaři, ty byli vždycky tedy velmi nakloněni používání dřeva. V podstatě byli vynikající mostaři, že jo? Kdy teda jejich mostní konstrukce byly
kdysi, že jo, v době Napoleona, který jim hodně konstrukcí zlikvidoval, tak byly na velká rozpětí. A oni i dneska, to je všecko výstavba v Curychu, ve všech možných prolukách a podobně používají teda dřevo. Na tom obrázku vlevo dole vidíte dokonce, že používají tady skeletový systém ze dřeva, jedině to schodiště je ocelové, protože to je věc, kterou budeme stále jaksi do budoucna více muset jaksi řešit, co kam až tedy z hlediska té zápalnosti a hořlavosti dřeva bude možné, když třeba i tu zápalnost, hořlavost potlačíme. Protože ve Spojeném království používají speciální povlaky a tím pádem dělají i ta schodiště ze dřeva. No a my už pozvolna teda jako také začínáme víc a víc koketovat s tou více podlažní výstavbou na bázi dřeva, ale ten obrázek vlevo nahoře, to jsme dovezli z Kanady. No a protože Češi jsou velcí a Slované tedy vůbec takový furianti, tak jsme řekli, to přece nám to sem nebudou Kanaděni vozit, že jo? My si to umíme postavit taky sami. Takže to už tady vidíte, tu výstavbu další. A ten obrázek vpravo dole, to je aplikace toho CLT jako prvku nástavbového. Protože dneska, když máte některé činžovní domy, tak oni jsou výbornými zasíťovanými pozemky v zásadě. No a většinou asi víte, že základy se vždycky dimenzovaly trošičku předimenzované, takže je šance něco dostavět. Jedno, možná až dvě podlaží. No a když se to provede v tom dřevu, tak není těžké. No a je to suchá výstavba, takže ti, co tam už bydlí, tak většinou neprozestují. Když jim dáte do pořádku fasádu, místo třeba pultové střechy dostanou nějakou sedlovou, valbovou a podobně. No a jak my máme to univerzitní centrum, tak už také vlastně se vyvinul ten obvodový plášť na bázi dřeva, dokonce ten kolektiv profesora Tivoniaka za to dostal určité ocenění. No a to je cílem vlastně toho, co my bychom do budoucna v tom centru chtěli dělat, být vám nápomocni v té oblasti tedy posouvání se směrem těm energeticky efektivním budovám. No a když se podíváme na ty ekologické a energetické přednosti dřeva, tak víte, že dřevo je obnovitelný přírodní materiál a možnost recyklace, že má, že je tam to vázání uhlíku v dřevostavbě, tomu plácají lesáci, že to dřevo se hned tak nepálí a je tam nižší spotřeba energií při výstavbě dřevostaveb. Tak to tady vidíte vlastně přepočteno na 100 metrů čtverečních nadzemní konstrukce bytu, jak si vedle sebe stojí v těch vlastně energetických spotřebách celkově silikátová stavba a ta stavba na bázi dřeva. Tady je obrázek, který ukazuje, jak se používá hodně dřevo v jednotlivých zemích, jaká je spotřeba teda v kubících dřeva na osobu. No a vedle je graf, jak je podíl dřeva na bytové výstavbě v jednotlivých zemích. Takže my jako Česká republika jsme na tom docela zatím ne tak nejlépe, ale zase ne už tak špatně jako kdysi. No a cílíme tedy na země, jako je Německo, Švýcarsko a Rakousko, které mají stejnou stavební kulturu. No a klíčovými otázkami realizace, co je tedy, to je samozřejmě požární odolnost, prostorová tuhost a akustika. My už jsme proto vytvořili určité technické požadavky. No a co nás trápí, co tady jsou kolegové vlastně z požárně bezpečnostní branže, tak to je to zatřiďování konstrukcí DP1, DP2 a DP3. No, my se snažíme maximálně pro to udělat, takže teď pálíme o 106 pro vědecké účely, takže tady vidíte, že když je taková dobře udělaná stěna, tak skutečně je DP2, protože v té době třeba požadované požární odolnosti 30 minut ten nosní konstrukční systém není zasažen. Zkoušíme i ty nové výrobky, jako je to křížem vrstvené dřevo. My dokonce jsme teď se pustili cestou nejen lepeného křížem vrstveného dřeva, ale i šroubovaného. No a
Víte, že dřevo začíná mít tendenci být více používáno v kombinaci s ostatními stavebními materiály a ty budoucí konstrukce skutečně budou ne jeden materiál, ale z každého materiálu si ten jaksi projektant vybere, co je mu nejvlastnější, takže velmi oblíbené začínají být dřevobetonové stropní konstrukce, které jsou velice tedy dobré pro vícepodlažní stavby, dávají jim tuhost, no a také nemají vlastně velké deformace, protože ta betonová deska za požáru se rozpíná a ty stropy drží tedy v té vodorovné poloze. No, pálíme hodně i celé objekty. Tady jenom bych řekl, zase buďme opatrní, my jsme vždycky považovali tu izokřivku za takovou moc přísnou, takže tady ji máme, ale když potom je tropický den a přijde ten požár, tak vidíte, že ten požár může být i na vyšších tedy teplotách v tom požárním úseku, ale nicméně u dřeva to nevadí, protože my se nepohybujeme v doméně teploty z hlediska požární odolnosti. Tady potom vidíte zkoušku, výsledek zkoušky objektu difuzně otevřeného a difuzně uzavřeného, to byly vedle sebe položeny dva ty objekty a jak to dobře dopadlo, když tam bylo protipožární okno od firmy Všímal. No a to je jenom, je to váš kolega tady s vaší tedy komory, tak abyste viděli, že máme dobré vztahy, jako už s touto komorou přes zatím některé ty první jaksi firmy. No a velice se dneska my zaměřujeme na ten export v dřevostavbách, takže tohle je Polsko, Ukrajina, Řecko a tohle je Rakousko, jo, kde chtějí prostě ty stavby takové bizarnější. No a máme to univerzitní centrum, tady vidíte vlastně, co všude, kde v tom centru je. My tam budeme mít umělý sluníčko, mikroskop do rozlišení půl nanometru, požární komoru, ale ne tu samozřejmě, co je ve Veselí. No a dokonce z hlediska obvodových plášťů ve fasádě budeme mít 6 vyměnitelných polí, kde bychom mohli zkoušet různé skladby v celoročním, dá se říct, režimu, různé skladby obvodových plášťů. Takže vám děkuji za pozornost a jenom abyste viděli, kam se to sune, tohle je vícepodlažní budova, která se staví v Bergenu v Norsku. Děkuji vám.